Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Tohle je moje modelka Lucka, kterou jsem si vybrala na to, abych na ní vyzkoušela šelak. Já jsem totiž nikdy šelak předtím nezkoušela, takže jsem si říkala, že potřebuju někoho, na kom to vyzkouším a nejlíp prostě nějakou jenom modelku, která mi to za to samozřejmě nebude platit, a protože nemůžu zaručit, jak to bude držet a tak a jak to bude celkově vypadat a tedy a tedy. Takže proto modelka. Já jsem začala tím, že zastrčím kůžičky nebo spíš jakoby zatlačím, nadzvednu, odlepím od toho nechtového lůžka. Ona předtím nějakou modeláž měla na nechtech, ale už delší dobu teda nemá, ale můžete vidět, že ty nechtíky trošku ještě jakoby jsou asi poškozený možná od nějakého trošku voloupání toho původního laku nebo gel laku nebo co to na těch nechtíkách měla. Potom už jsem si teda po nadzvednutí té kůžičky vzala frézku s červeným označením a udělám klasickou kombinovanou manikúru, kdy teda já se snažím moc nebrousit do toho přírodního nechtu, protože při šelaku se to nedělá, se ten přírodní neht prostě nebrousí, takže se snažím opravdu jenom pod tou kůžičkou a jenom nadzvednout tu kůžičku nahoru, ale pokud je vyloženě na té nechtové plotence něco prostě přirostlého a přichyceného, tak to tou freskou samozřejmě sundám, protože pak by to pod tím šelakem mohlo dělat problémy. Ať už by vlastně byl problém nerovnoměrný nanesení, ale samozřejmě i výdrž by to mohlo ovlivnit. Pak si pilničkem hezky zarovnám ten volný okraj. Ona nechty nosí poměrně krátký, takže jenom zarovnám a by měla prostě všechny ty nechtíky krásně stejně dlouhý, co to půjde, protože některé lůžka jsou delší a je pod něma třeba i hyponychium, tak některý právě nemůžu zkrátit zase tolik, jako třeba ostatní mě pustí. Lucka ty kůžičky měla někde fakt jako hodně přerostlý a i je dost ještě zbytků vlastně těch přilepených kůžiček na těch nechtech. Proto jsem se rozhodla použít změkčovač kůžiček a vlastně to, co je na té plotence a prostě všechny ty zbytky prostě toho, než to půjdu odstříhat tu kůžičku, tak ještě odstraním právě tím odstraňovačem. Ono, tato kombinovaná manikura, kterou já budu dělat, tak nikde jsem pořádně nevyčetla, jestli se teda dělá nebo nedělá při šelaku. Já ale se nedovedu představit, že bych to nedělala, že bych měla použít jenom právě tuhle metodu s tím změkčovačem a odstranit ty kůžičky jenom tímhle způsobem a nezasáhnout do toho vlastně ani nůžkama, ani fréskou, nic takového. Takže asi budu mít možná svůj takovej zvláštní způsob používání toho šelaku v podstatě, nebo jakoby přípravy toho nechtu před šelakem. Nicméně já jsem teda ty kůžičky pořádně očistila, opravdu, aby nikde nic nebylo na tom, prostě na tom nechtovém lůžku, aby to bylo krásně všechno čistý. Očistím to potom ten změkčovač těch kůžiček normálně cleanerem nebo nějakým izopropyl alkoholem, aby pořádně se to vysušilo, aby už dál nepůsobil, a potom už ty kůžičky jednoduše odstřihnu štipkama tak, jak jsem zvyklá. Ale jak říkám, podle toho, co jsme dělali na workshopu, tak se právě dělá to změkčení těch kůžiček jenom tou vodičkou nebo tím gelíkem a pak se to jenom jakoby očistí, nějak se nic nestříhá, nic takového, ale já si bez toho tu manikuru a celý ten proces fakt nedovedu představit. No. Takže pokud někdo se šelakem vyloženě pracujete už delší dobu, tak se prosím nedivte, že dělám i tenhle ten typ manikúry k tomu, protože bez toho by to za mě prostě nešlo. Samozřejmě, pokud bych tu manikuru nedělala anebo ji udělala jenom s tím změkčovačem lomeno odstraňovačem, tak bych se klidně vešla s celým tím vlastně procesem od začátku až do konce třeba do hodiny, ale já to chci mít prostě poctivě udělaný. Já bych ji prostě bez udělaných kůžiček domů nepustila. Teď už si beru tekutinku, kterou jsem vám ukazovala v předchozím videu. Pokud jste neviděli předchozí video, kde jsem právě CND ukazovala, tak když tak mrkněte, pokud by vás to zajímalo. Tahle tekutinka se jmenuje Scrub Fresh a je to právě tekutina, která se používá místo pilníků na přípravu toho přírodního nechtu, protože při CND šedlaku se prostě jednoduše ty nechty vůbec nebrousí z povrchu. Vlastně nahoře na toho pilníkem vůbec nesahám. Akorát teda ten Scrub Fresh se musí natřít úplně všude a i zepředu na volný okraj, prostě pod tím volným okrajem, aby to bylo úplně všude. Tady už jsem se vrhla na base coat a já si jako první zabalím volný okraj. Tu bázi nejdřív musím dát na volný okraj, na tu špičku zepředu, a pak teprve to natřu na zbytek toho nechtu. Já tady budu pracovat tentokrát na všech nechtech najednou, kromě teda palce. Bázi sice i u jiných druhů modeláže dávám vždycky na čtyři nechty na jednu a na palec zvlášť, ale takhle tentokrát budu pracovat se všema vrstvama, protože jsem ještě nepřišla na to, jak to vytvrzovat postupně, protože každý ten krok má daný svůj čas, jak dlouho se to má vytvrzovat, a já to nechci vytvrzovat třeba
kdybych měla vlastně třeba barvu vytvrzovat na každém nechtu zvlášť, tak úplně nevím, jak bych to jako udělala, jestli to tam může být v té lampě deal, jestli to něčemu vadí nebo to nevadí, no. Nicméně, pořád ještě nebudu utíkat od té báze, natírám ji teda na všechny nechty, zase kromě palce, ale nezapomenu vždycky jako první krok nejdřív natřít ten volný okraj. Nevím, jestli je to tak jako nutně, asi jo, prostě mají to, učej to takhle ten způsob, že vlastně takhle přesně se to dělá. Viděla jsem to i v různých zahraničních videích, kde ukazovali práci se CND šelakem a přesně tenhle postup natírání dělají taky. Takže s tou bází jsem nedělala vůbec žádnou modeláž, prostě jsem to jenom jednoduše natřela a vytvrdila v lampě na 10 vteřin. Stačí opravdu jenom 10 vteřin. Potom už si beru barvičku. Lucka tentokrát neměla na výběr, protože jsem ještě ty ostatní barvy, co jste právě mohli vidět v tom předchozím videu, ještě neměla, takže dostala barvičku Hollywood a tu natřu úplně stejně jako tu bázi. To znamená nejdřív ten volný okraj, zepředu tu špičku, krásně to tím celý zabalím a potom už to nanesu na celý ten nechtík, tak jak jsem v podstatě už zvyklá, ale zase dělám jenom tenkou vrstvu, budu dělat ještě jednu a dává se to fakt jenom v tenkých vrstvách, nedělá se tam žádná veliká, aby se to pořádně protvrdilo. Tahle ta barevná vrstva v lampě už bude celou minutu. Ta jejich lampa speciální na to vlastně od CND má přímo tlačítko pro barvičku, ale tady jsem ještě na Lucce při těchto prvních nechtíkách pracovala se svojí klasickou lampou a měla jsem to tam normálně minutu taky na normální režim, ani ne na ten poloviční nebo tak, nic takového, prostě jenom klasicky minutu. No a jak vidíte, natírám teda všechny nechty najednou a když se někde dotknu kůžičky, tak to pomerančovým dřívkem samozřejmě před vytvrzením ještě setřu. Neříkám, že jsem neměla strach, že jakmile jdu vlastně od maličku ukazováčku a že když dojdu k tomu ukazováčku, tak už na maličku to budu mít stečený na kůžičkách, ale nic takového se naštěstí nestalo a nějak extra mi to nezatýkalo, takže dobrý. Vytvrdila jsem to teda tu minutu a dávám druhou vrstvu a postupuju vlastně úplně stejně. Mám úplně stejný způsob toho lakování, takže zase nejdřív ten volný okraj a potom už natřu celý ten nechtík. Chcete dávat pozor, aby se nedávala moc veliká vrstva až k těm kůžičkám, protože jak je to jenom natíraný, tak potom by to mohlo způsobovat u kůžiček takovou jak kdyby bambulku, jak se snažíme tam nacpat tu barvu co nejvíc a to nevypadá moc pěkně. Zase jsem tu druhou vrstvu vytvrdila teda a jdu na top coat. Tady používám výpodkovej top coat, který máme právě z toho workshopu, všichni, kdo jsme tam byli, a natřu zase všechny nechty najednou a zase udržuju pořád ten stejný způsob toho lakování, to znamená volný okraj nejdřív a potom teprve zbytek toho nechtu. Natřu zase všechny nechty najednou, zase jsem měla staženou zadnici, aby náhodou mi to, než dojdu k ukazováčku, tak aby mi to z maličku nesteklo na kůže, ale opět se nic takového nestalo, takže dobrý. Ono asi, jak tam není žádný kopec materiálu nebo tak, tak to prostě nemá jak stejkat. Opravdu se při tomhle systému pracuje v tenoučkých vrstvách, aby to působilo co nejvíc přirozeně, protože pořád je to úprava vlastně přírodního nechtu. Má to vypadat, jako když ty nechty jsou nalakovaný jenom obyčejným lakem, ale samozřejmě s daleko lepší výdrží. Výdrž u šelaku se udává 14 dní plus, to znamená 14 a víc. No bála jsem se, nebudu říkat, jako vůbec ona, Lucka má hrozně namáhaný jako nechty a ruce celkově, což můžete možná i na tom okolí trošku vidět, tak jsem se bála, že mi za 3 dny bude psát, že hele, prostě je to celý voloupaný, ale uvidíte za chvilku, jak to teda dopadlo. Moc příjemně mi to překvapilo, takový spoiler dopředu. Takhle už to tedy vypadá, dám to vytvrdit na minutu do lampy a je to vlastně v podstatě všechno. Já akorát, protože jsem používala výpodkovej topkou, tak ještě normálně obyčejným alkoholem čistým očistím ten nechtík, protože potřebuji, aby se to lesklo. Musím říct, že tenhle ten CND topcoat s výpodkem je první výpodkovej topcoat, který se mi opravdu krásně leskne a povede se mi ho rozleštit do úplného lesku. Jak jinak používám ty bez výpodkáče, tak výpodkový se mi nikdy nepodařili pořádně prostě rozleštit. A tenhle ten, i když jsem na to vzala fakt jenom obyčejný čistý alkohol, tak se leskne úplně krásně, to můžete vidět sami. Už jsem jí akorát dala olejček na kůžičky, udělali jsme fotky a tady můžete vidět úplný výsledek. Já jsem nadšená, vypadá to podle mě úplně krásně. A tada, takhle to vypadá po 3 týdnech. Po 3 týdnech, ona je nemá prostě nijak extra odrbaný, nic takového, neuvěřitelný, mám z toho fakt radost. No a vrhneme se rovnou na odstranění a uděláme jí rovnou nechtíky teda nový znovu.
Já na odstranění použiju sadu, která k tomu patří na odstranění. Nevím teď Slavy, jak se jmenuje, někam to vám to tady napíšu a samozřejmě dole v popisku budete mít odkaz. Je to normálně nějaký remover a k tomu jsou tyhle ty folie. Normálně se to jenom zabalí ty nechtíky do toho, nechá se to 8 minut působit a pak se to jednoduše celý sundá. To právě budu dělat tady, sundávám to takovým jak kdyby krouživým pohybem, abych toho co nejvíc sundala už do toho ubrousku, co je uvnitř v tom alobalu. A úplně mega mě překvapilo, jak to krásně jde vlastně dolů. Já jsem si vzala potom pusher a úplně opatrně, vůbec do toho nechtu nereju nebo tak, jo, absolutně prostě vůbec. Úplně jenom jednoduše sundám zbytky, co to vlastně odstranilo, tak jenom se škrábu z toho nechtu. Fakt opatrně, abych ten head nepoškodila, nereju do něj nijak silou. Není to potřeba, protože to krásně jde dolů samo o sobě. Fakt jsem nadšená, protože ona pod tím má čistě prostě svůj holej nechtík, s čím jsme vlastně na začátku videa začínali, akorát, že trošku víc odrostlý. Bomba, fakt mám z toho radost. Ještě můžete i vidět na těch nechtíkách místama, že tam je vidět ještě známky toho poškození trošku, co měla už minule, na začátku toho videa, co měla právě po tom původním gelu, co měla kdysi na rukách, tak tam ten nechtík trošku ještě takovej jako poškozený trošičku je. Samozřejmě je to teďkon vysušený ještě i z toho removeru, takže to vypadá ještě víc vlastně, než to je ve skutečnosti. Každopádně po sundání teda jsem si vzala pilníček a pilničkem znovu zase ty nechty zkrátím a udělám jim tvary, aby byly všechny víceméně stejný, tak jak se mi co nejlépe podaří. Tím pilníkem piluju jenom ten volný okraj, na povrch vůbec nesahám. To, jak je tam vidět maličko ještě toho poškození, tak to postupně odroste. Můžete vidět, od kůžičky nám roste krásný, zdravý nehet, takže se vůbec nebojím, že by tohle s to časem neodrostlo. No a pak už následuje vlastně to, co předtím, to znamená, vezmu si scrub fresh a zase tím krásně úplně celý ty nechty natřu. I ten volný okraj, i pod volným okrajem, aby to bylo všude úplně dokonale vysušený ten nehet. A pokračuju úplně stejně. Zase base coat, natřu volný okraj, natřu na celý ten nechtík a vytvrdím 10 sekund v lampě. Při tomhle setu už mám i tu originální CND lampu a právě tu jsem používala a ta při base coatu problikává, takže i jenom tam je vlastně 10 sekund ta báze a i to problikává, takže vlastně nevím, jak dlouho jako reálně na toto světlo svítí, jestli třeba jenom 5 vteřin. Každopádně máme teda vytvrzeno, natřela jsem zase všechny nechty najednou a jdu na barvičku. Tentokrát si vybrala Lucka, že už měla na výběr, tak si vybrala barvičku Scarlet Leather, což je taky teda červená, ona je má ráda, takže vlastně proč ne, mě to nevadí. A dala jsem jí teda opět ve dvou vrstvách. Zase dodržuju systém toho lakování, volný okraj a pak celý zbytek nechtu. Snažím se dostat co nejblíž pod kůžičku, protože jsem líná si vzít detailer do ruky, ale vůbec by to nebylo asi na škodu, příště možná už ho vezmu. No a jsem zvědavá, jestli tentokrát to teda bude držet nějakým jiným způsobem, třeba ještě trošku líp, když to mám vytvrzený v té originální lampě. A tady už máme právě výsledek po tom druhém sezení. Řekla bych, že nechtíky opět vypadají krásně, zase úplně přirozeně. No a jsem zvědavá na výdrž. No nebudu vám lhát, jsem velmi překvapená, že jenom natřený v podstatě gel lak, ještě ke všemu bez spilovaného přírodního nechtu, takhle pěkně drží. Tak se těším příště. Ahoj!